Hezký dobrý podvečer, dámy a pánové. Vítám vás krátce po 18. hodině. Omlouvám se za drobné zpoždění, ale jak už většina z vás ví, tak ty souboje s Facebookem nejsou úplně jednoduché. Takže jsem to tady zase se snažil spustit za každou cenu, nicméně povedlo se. A já jsem moc rád, že tady s vámi jsem na první skok 248 diváků. To je úžasné, úžasné. Moc vám děkuju, moc vás zdravím. A doufám, že i dnes si společně užijeme hezký podvečer u mého pravidelného vysílání. Chtěl bych, dámy a pánové, především úvodem vás požádat, jestli byste opět mohli sdílet tohle vysílání, protože jsme samozřejmě velmi rádi, pokud se dostává k co největšímu počtu lidí. A tak jak už víme, tak mainstreamová média ta vám pravdu neřeknou, takže čím více sdílení dokážeme společně nazbírat, tím více lidí se k nám postupně přidává. A to je v podstatě to, co tady říkám už delší dobu, že musíme neustále pokračovat v tom, abychom sbírali víc a víc lidí, abychom je probouzeli, abychom jim otvírali oči. Protože, jak říká Vidlák, ta cesta je jenom jednosměrná. Toho, koho probudíme, toho, kdo si uvědomí, jaká špinavá hra se tady s námi hraje, tak v podstatě v tu chvíli už se nikdy nevrátí. Už nikdy si nezapne českou televizi, aby si tam poslouchal ty naprosté nesmysly, které neustále nám se snaží tahle ta instituce, a nejenom tahle instituce, ale mnohé další vtěsnat do našich hlav. Chtěl bych vám také poděkovat moc za tu obrovskou podporu, kterou jste nám dali tenhle týden v rámci těch našich setkání, protože kouzlo nechtěného, tak jak už to bývá, místo toho, abychom v Trutnově mluvili pro nějakých 200 lidí, tak díky místní buňce ODS, která tlačila tak intenzivně, až nám tam zrušili dva sály, tak jsme nakonec přišli na náměstí i s panem profesorem Beranem, ta akce byla nesmírně povedená, bylo tam přes 500 lidí. Pan Semper z toho byl zase tak nervózní, že zveřejnil fotku, která byla asi 15 minut před zahájením té demonstrace, říkal, kolik tam je málo lidí. No, bylo jich tam přes 500 a myslím si, že kdyby tam přijel Fiala i s celou vládou, tak tam jich rozhodně tolik nebude, a pokud ano, tak možná tak na to, aby na ně házeli vajíčka. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ty akce, které v podstatě jsou narychlo svolávány, oni nám zrušili ten sál dva dny dopředu a my jsme v podstatě v neděli vás pozvali a v úterý bylo v Trutnově přes 500 lidí na náměstí a především přijel Ivan Smetana z KTV Live a díky tomu ten přenos už má dneska nějakých 160 tisíc zhlédnutí, takže díky za reklamu pánům z ODS, protože namísto toho, aby se má slova a slova mých kolegů ze strany pro a našich podporovatelů dostala ke dvěma z těm párům uší, tak místo toho je slyšelo přes 160 tisíc lidí a samozřejmě někteří vím o tom, že se díváte třeba i celá rodina, takže zcela jistě to byl obrovský počet. Obrovský počet lidí, který pokud už jenom v tuhletu chvíli by se dal dohromady a vystavil by v těch příštích volbách, evropských volbách v červnu, pořádné vysvědčení té současné vládě, nasázeným na to vysvědčení samé pětky, tak to bude zásadním způsobem určitý, řekl bych, tlak nebo určitý moment, který dokáže velmi zásadně s tou vládou zahýbat, protože už dnes vím, že v těch stranách pětikoalice je opravdu obrovský nesoulad, nespokojenost s tím, co vláda dělá, z jednoduchého pragmatického hlediska, protože hned po těch evropských volbách za 3 měsíce budou volby do krajů a celá řada těch krajských zastupitelů, radních a hejtmanů se už teď bojí, že o ta svá místa přijde. Takže pokud skutečně buď přes ty demonstrace, anebo přes ty evropské volby dokážeme té vládě jasně ukázat, že jsme s ní nespokojení a že se nám zásadním způsobem nelíbí, co s Českou republikou dělá, tak mi věřte, že to přinese velký otřes. Byli jsme v úterý v Trutnově, v pátek v Kozojítkách, ve středu jsem měl živé vysílání, včera jsem byl v Pardubicích na setkání spolku Čest, Svoboda, Respekt, takže vlastně jsem tenhle týden už vysílám po čtvrté, tak doufám, že se ještě nenudíte a že stále mi zachováte přízeň, a protože je stále co si říct, ten vývoj je velmi dynamický
a je potřeba, abychom neustále jaksi byli v obraze a samozřejmě, abychom, jak říkám, nabírali čím dál tím větší počet lidí, protože stále ta hra se jmenuje o tom, že ta média a naše vláda lže tomu těm lidem, kteří se o politiku příliš nezajímají, kteří si nezjišťují informace v jiných kruzích, a díky tomu v podstatě se dostáváme do situace, že celá řada z nich vidí, že je něco špatně, jsou nespokojení, ale vlastně neudělají vůbec nic. A my je musíme probudit, otevřít jim oči a pak se všechno bude dělat mnohem, mnohem snáze. Takže moc děkuju všem, kdo se o to snaží, moc děkuju všem, kdo šíří naše myšlenky, kdo sdílí naše videa, kdo se baví se svými sousedy, kolegy, přáteli, rodinou o tom, že máme tady jasný plán, že je tady prostě skupina lidí, která nebere politiku jako nějaký výminek, jako nějaký pašalík, kdy v podstatě vidíme v těch volbách, jak se všichni strašně radují, že se tam dostali, protože to prostě považují vlastně za vrchol celé té jejich snahy. Pro mě by jakékoliv vítězství ve volbách nebo úspěch ve volbách znamenalo jediné, okamžitě se vrhnout do práce, vyhrnout si ruce, vyhrnout si rukávy a okamžitě přiložit ruku k dílu a vrhnout se do práce. To je to nejdůležitější, co je, je to jenom prostředek k tomu, abychom mohli tady začít některé věci napravovat. A já, jak jsem vždycky říkal, já bych šampaňské neotevíral, já bych šampaňské otevíral až třeba po 4 nebo po 8 letech, kdybychom měli za sebou spoustu práce ve váš prospěch a kdyby tahle země se konečně dostala na místo, které jí náleží a právem patří. Velké díky, opravdu si toho nesmírně vážím. Musím říct, že v poslední době mám radost, k těm právním kauzám se ještě dostanu, ale opravdu si myslím, že krůček po krůčku jdeme tím správným směrem. Já jsem dokonce obdržel telefonát od velvyslance Maďarska v České republice, pana Andrášiho, který mě tlumočil pozdrav přímo od pana Petera Sijarta, maďarského ministra zahraničí, a sdělil mi, že v podstatě velmi pozorně sledují naši snahu a že jsou připraveni o tom jednat. A já jsem za to strašně moc rád, protože už dokonce překračujeme hranice České republiky a de facto ten náš plán, který neustále se tady vám snažím komunikovat a vysvětlovat, ta spolupráce s Maďarskem, se Slovenskem a následně potom s Rakouskem, kde jistě ty příští volby vyhraje pan Kikl a jeho strana FPE, tak je přesně ta vize pro Českou republiku. Já jsem to vysvětloval včera v těch Pardubicích, že nelze v rámci té obnovení té suverenity a samostatnosti, za týden tady máme, za necelý týden už tady máme 28. října, tedy výročí 105 let vzniku naší republiky a po hříchu jsme si užili pouze 20 let suverenity, plné suverenity a svrchovanosti. Od té doby jsme buď to protektorátem Německa nebo satelitem Sovětského svazu anebo ekonomickou kolonií Evropské unie. Nic jiného mezi tím. A Česká republika už potřebuje se nadýchnout. Česká republika se dlouhodobě topí. Jsme pod hladinou a občas se vždycky tak, jak si trošku nadechneme, ale my potřebujeme prostě už se konečně z toho bahna, z toho rybníku dostat a získat plnou svrchovanost a suverenitu. Založit něco, čemu já říkám čtvrtá republika. To znamená země, která bude opravdu plně samostatná, svrchovaná, bude si rozhodovat o svých záležitostech sama. Mnoho lidí vždycky říká, že by chtělo to referendum, které dlouhodobě navrhuje SPD. Já jsem opakovaně říkal, já s tím nemám problém, já proto klidně ruku zvednu. Nicméně teď a tady z tohoto místa říkám, že prostě to referendum nebude úspěšné, respektive ten zákon neprojde, protože by to byl ústavní zákon, na který potřebujete 3/5 poslanecké sněmovny a 3/5 senátu. Takže i kdyby ty volby do poslanecké sněmovny dopadly sebelépe, tak v senátu ty 3/5 nezískáte ještě mnoho a mnoho let. A tudíž, i když chci být naprosto konstruktivní a nechci v žádném případě bourat snahu jiných politických stran, tak vůbec se nebráním tomu, že by o našem osudu měli rozhodovat lidé, tak já už vám říkám ten krok dál, protože prostě realisticky vám nechci slibovat, že ten zákon projde, ten zákon neprojde, a tudíž vám nabízím tu cestu, co se stane poté, když ten ústavní zákon o celostátním referendu o vystoupení z Evropské unie neprojde. A ta cesta je právě ve spolupráci s Maďarskem a se Slovenskem. Ta cesta je v rámci evropských voleb, kdy hodláme vytvořit frakci, společnou frakci národně konzervativních sil,
v rámci Evropského parlamentu, která bude důsledně bránit suverenitu jednotlivých členských států. Brzdit všechny ty bruselské nesmysly. Myslím, že když na to nebude Orbán sám, tak to bude výrazně efektivnější, výrazně úspěšnější. Chceme vyšetřit všechny ty covidové podvody, které tam byly spáchány, zejména od paní von der Leyenové, která byla v úzkém kontaktu s panem Burlou, kdy i Evropský auditorský dvůr konstatoval nesrovnalosti při nákupu těch vakcín, a vyvodit vůči nim trestně právní odpovědnost, protože paní von der Leyenová skutečně patří za mříže. To je naprosto jednoznačný fakt. A potom v podstatě buď dokážeme prosadit tuhle linku v rámci té frakce, anebo budeme muset prostě pracovat na tom, abychom odešli z Evropské unie společně s Maďarskem, se Slovenskem, s Rakouskem, protože věřte mi, že pokud ti blázni z Bruselu prosadí zrušení práva veta, pokud prosadí společnou měnu jako povinnou, vidíte, že pan Fiala už se tady na to třese, říká, že příští rok už budeme plnit maastrichtská kritéria a ve vteřině, kdy Česká republika bude mít ta maastrichtská kritéria splněná, tak v té vteřině Fiala začne jednat o přijetí eura. A pokud přijmeme euro, tak můžeme zapomenout na jakoukoliv suverenitu a svrchovanost. To vám teď a tady říkám, protože jakékoliv vystoupení bude v tu chvíli téměř nemožné. A s oblibou všem opakuji, že Evropská unie nás neřídí přes nějaké smlouvy a přes nějaké směrnice a doporučení. Ona nás řídí přes peníze, přes dotace, přes v podstatě úplatky do těch jednotlivých segmentů. Ona nás řídí přes to, že 80%, přes 80% našeho exportu jde do Evropské unie. A my musíme nejdřív získat tu ekonomickou diverzitu, kdy musíme otevřít našim podnikatelům trhy v Číně, v Rusku, v Asii, v Africe. Všechny tyhle trhy musíme našim podnikatelům otevřít a věřte mi, že by to byla jedna z priorit strany PRO, pokud bychom byli ve vládě, abychom vzali ty podnikatele a dokázali jim otevřít zpátky ty dveře, které jim Fialova vláda zabouchla. Protože pokud paní Pekarová Adamová jezdí pravidelně na Tajvan, tak prostě Čína se s námi bavit nebude. Takhle je to jednoduché. To je velká země, která opravdu jaksi to nepotřebuje. Představte si, že my jsme velmoc, velká velmoc, ekonomická velmoc a v tu chvíli by v podstatě nám nějaká Papua Nová Guinea začala jednat s panem Posseltem a říkat, že by Sudety měly patřit Německu. Tak to se asi s Papuou Novou Guineou taky nebudeme bavit, že? A takhle to má Čína vůči nám. A je prostě nezbytné, abychom si jasně řekli, že to je zcela mylná zahraniční politika naší vlády, že je to jenom exhibice, která jim má získat laciné politické body, ale pro české občany to paktování se s Tajvanem nepřináší vůbec nic. I samotné Spojené státy americké uznávají politiku jedné Číny a je potřeba, abychom se k ním připojili v tomto jaksi ohledu a jasně řekli, že Čína má náš respekt, otevřeli našim podnikatelům trhy. A teprve poté, když budeme diverzifikováni a nebudeme ekonomicky závislí na Evropské unii, poté, když sem přivedeme i banky z východu, protože v současné době krev celého podnikatelského sektoru i těch největších podniků, i ty největší podniky potřebují úvěry, potřebují kapitál od banky, tak v tu chvíli, kdy tady všechny banky, velké banky jsou vlastněny rakouským Erste, francouzským Société Générale a tak dále a tak dále, tak prostě je to iluze získávat jakoukoliv suverenitu a strchovanost, protože ta ekonomická závislost je natolik silná, že se s ní nevymaníme. A já věřím, že ve spolupráci se Slovenskem a Maďarskem a Rakouskem a třeba bývalými státy Jugoslávie v čele se Srbskem, že se nám podaří uzavřít, že se nám podaří dohodnout a že budeme velmi efektivně a tvrdě blokovat všechny ty zelené a duhové nesmysly, které se tady na nás v Bruselu řítí. Já jsem obrovským odpůrcem celé té woke agendy, která je naprosto mylná. Vidíte, že i třeba Victoria Secret se vrací prostě ke štíhlým hezkým modelkám a opouští ty trans nějaké modely, takové ty transbytosti, které tam nějakou dobu prosazovala, propagovala, protože ji prostě obrovským způsobem klesly tržby. Ona ta pravda se nakonec vždycky prosadí a zdravý rozum nakonec vždycky zvítězí, jenom mu to chvíli trvá. Takže já jsem za to velmi rád, že už Maďarsko zareagovalo a věřte mi, že my budeme dělat všechno pro to, abychom tenhle středoevropský blok vytvořili a abychom byli tím mostem, který střední Evropa má být mezi Východem a Západem. To je totiž nejvýhodnější pozice, být tím mostem a v podstatě komunikovat s oběma stranami. Ať oni si mezi sebou jak si vyřizují, co chtějí, ale my jako střední Evropa bychom měli obchodovat a jednat a komunikovat jak se Západem, tak s Východem.
A já jsem to napsal v tom svém příspěvku, kde Viktor Orbán byl v Pekingu a potkal se tam s Vladimírem Putinem, že podle mého názoru je povinností politiků jednat se všemi. Že je povinností jednat s Ruskem, s Čínou, se Spojenými státy americkými, s Velkou Británií, s Německem, s každým, kdo prostě může být naším partnerem pro obchod a pro nějakou vzájemnou spolupráci. Takové to já se s vámi nebavím, to je na úrovni druhé třídy, to tady předvádí pan Rakušan a pan Lipavský, tak já jim to nechám, ať si tuhletu strategii ze základní školy tady uplatňují. Já jsem vždycky připraven jednat s každým, ale budu jednat samozřejmě velmi sebevědomně. V žádném případě se tam nebudu chodit v předklonu jako pan Fiala do Bruselu, nebudu tam skákat jako pudlíček podle toho, jak oni pískají. To vám teď a tady slibuju, máte na to moje slovo, protože to jaksi není moje povaha, nikdy bych to neuměl. Takže pojďme jednat se všemi, pojďme být tím mostem mezi východem a západem. Věřte mi, že se nám bude dařit velmi dobře. Bude to samozřejmě odvislé od toho, jakou budeme mít vládu, jak bude schopná odolávat tomu tlaku, protože ten tlak bude obrovský. Podívejte se na Slovensko, kde paní Čaputová naprosto bezprizorně odmítá jmenovat ministra životního prostředí pana Huliaka, jenom protože údajně nesouhlasí s tím všeobecným vědeckým konsenzem o klimatické změně a o tom, že ta klimatická nouze, klimatická krize, že je skutečná. Vidíte prostě přesně tu agendu, která ona jenom opakuje všechny ty nesmysly Klause Schwaba a George Sorose a podobných bláznů. Prostě tady žádná klimatická krize není, nikdy nebyla. Je to absolutní výmysl, zelený výmysl. Jehož jediným cílem je to, aby se desítky a stovky miliard euro transferovali do kapes těch nejbohatších společností. Takhle to prostě je. S životním prostředím to nemá absolutně nic společného. My chceme chránit životní prostředí, budeme chránit životní prostředí, ale rozhodně ne na základě nějakého Green Dealu a na základě toho, že si necháme vnutit, že je tady nějaká klimatická krize a budeme sypat peníze do kapes neziskovek. Jak říkal Robert Fico, že jeho dnem skončila na Slovensku vláda neziskových organizací. Tak já vám teď a tady říkám, že pokud probude ve vládě, tak v České republice to bude stejně. Skončí tady vláda neziskových organizací. Ty neziskovky jsou mor, je to zlo a my je musíme za každou cenu zastavit. Takže ten tlak bude obrovský a já když tady píšu nějaké jaksi, naše teze, tak se velmi často střetávám s komentáři, že něco nejde. My jsme se tady tak za 30 let nám ti politici pořád vštěpují do hlavy, že něco nejde, že to není možné, že by tady byl tlak nějakých lobbystů a nějakých skupin z Evropské unie. Dámy a pánové, mě to absolutně nezajímá. Mě to absolutně nezajímá. Já jsem pod tlakem od samého vzniku politické strany PRO a jsem na něj zvyklý a rozhodně se ho nebojím. Takže představa, že za mnou přijde nějaký lobbysta s nějakým kufříkem peněz a bude říkat, udělej to jinak a ne v zájmu občanů České republiky, je naprosto lichá, je naprosto směšná, já se koupit nenechám, nepotřebuju to a nikdy prostě si ty peníze nevezmu. Rubáš nemá kapsy a mě život naučil, že peníze zdaleka nejsou to nejdůležitější. Takže zapomeňte na to, že něco nejde. Já absolutně nesnáším výraz, něco nejde. Jde. Jde to. Jen se musí chtít. A musíte mít odvahu, politickou odvahu, nebát se toho, že na nás v Bruselu budou dělat ty a že nás budou v podstatě pohlavkovat stejně jako pohlavkují Viktora Orbána. Já se toho absolutně nebojím a jsem připraven jim ty pohlavky vracet. To mi věřte. A s velkou radostí to budu dělat. Takže jde mnoho a mnoho věcí a nenechte se politiky přesvědčit, že něco nejde, že to není možné, že by to lobbysti nedovolili. Lobbysti nezajímají. Já je absolutně odmítám se s nimi bavit. My jsme tady pro vás, pro občany téhle země a ne proto, abychom tady s lobbysty dohadovali nějaké kšefty. To nás vůbec nezajímá. Takže pojďme prosím tímto směrem, pojďme společně se Slovenskem, s Maďarskem budovat ten společný středoevropský blok, který v podstatě v momentě, kdy buď to se dojde, až dojde k tomu střetu s těmi europrogresivistickými silami, tak buď to vyhraje a my se v rámci Evropské unie vrátíme k tomu modelu EHS, to znamená spolupráce, suverénní spolupráce svrchovaných zemí, kde bude každý sobě rovný a nebude tady žádné mocenské centrum v Bruselu, které nám bude diktovat, co si máme myslet, jaké tady máme mít banány a jak se máme jmenovat náš rum. A bude to prostě spolupráce, která bude pro všechny výhodná. A pokud ne, tak pak mi věřte, pokud vyhrají oni, že jak Maďarsko, tak Slovensko, tak Rakousko bude velmi vážně uvažovat o odchodu z Evropské unie a bude na nás, abychom se k ním připojili v ten pravý čas,
protože jedině skutečně v té skupině máme šanci to ekonomicky ustát. A my jsme k tomu opravdu připraveni. Včera jsem to říkal v Pardubicích a zopakuju to dnes. Mnoho lidí se ptá a vlastně přemýšlí na 10 let do budoucnosti a říká, co budete dělat tehdy a tehdy a tehdy. Jaký je váš cíl? Dámy a pánové, politika jsou šachy. Vy nějak rozehrajete, uděláte první tah a nemůžete si už na začátku té partie říct, že ve 32. tahu budete jezdcem, pojedete na G3. Takhle to prostě nejde. Politika je stejná jako šachy, vy musíte dělat tahy a reagovat na tahy protivníka. A pokud ten protivníkem, kterým je celé jednoznačně ta progresivně liberální klika z Evropské unie, která tam tady zavádí tu duhovou a zelenou inkvizici, tak pokud oni táhnou nějak, tak my budeme samozřejmě zase reagovat protitahem. Takže já vám nemůžu říct, co bude za 5, za 10 let, protože ta situace se bude vyvíjet. Podívejte se, před 3 lety jsme nevěděli nic o covidu, nevěděli jsme nic o Ukrajině, nevěděli jsme nic o Izraeli a ta situace se prostě neustále vyvíjí dál. Takže to klíčové je, abychom měli v čele naší země sebevědomé, suverénní politiky, kteří se prostě nenechají zastrašit, nenechají se uplatit, nenechají se koupit, nenechají se jakýmkoliv způsobem dotlačit pod nějakou záminkou nebo nějakým slibem nějakých prebend k tomu, aby jednali v rozporu se zájmy České republiky. Protože tak tomu v současné době, dámy a pánové, je. A to, co předvádí paní Čaputová na Slovensku, to je naprosto přesná ukázka toho. A já vám řeknu jednu věc, že už vidím teď, že pokud by se nám to podařilo, tak si dovedu představit, jak tady pan Petr Pavel nám odmítá jmenovat ministra obrany z toho důvodu, že neuznává konsenzus ohledně války na Ukrajině. Protože my žádné zbraně tam posílat nebudeme. My tam dokonce nebudeme posílat ani finanční pomoc. Možná jste zaznamenali článek, kde bylo napsáno, že třetina humanitární pomoci, která se posílá na Ukrajinu, tak se v podstatě rozkrade, ztratí. Já vám garantuju, že z těch peněz to je ještě daleko větší podíl. Daleko větší podíl. Nebál bych se jít až někam 70-80%. Ty peníze jdou do ruky skorumpované kyjevské vlády, která je řízena ukrajinskými oligarchy, a oni z těch našich peněz, které my tam posíláme z našich kapes, z peněz našich daňových poplatníků, tak oni si z nich kupují ty jachty, ty vily, ta drahá auta a všechno možné. A je to něco, co prostě může dělat jedině hlupák. Házet peníze do černé díry může dělat jedině hlupák. A pokud prostě my budeme ve vládě, tak je naší naprosto jasnou podmínkou bude už ani náboj na Ukrajinu a už ani korunu na Ukrajinu. Říkám to naprosto jasně a jednoznačně. A pokud s tím pan Petr Pavel bude mít problémy, jeho smůla. My to za každou cenu prosadíme. Možná, že bude někdo nejmenován kvůli konsenzu ohledně neziskových organizací. Možná, že někdo bude nejmenován kvůli konsenzu ohledně Green Dealu a emisních povolenek. Ale my jsme opravdu připraveni se za tuhle zemi prát a rozhodně neuhneme ani o centimetr. Takže celé to liptarské křídlo bude zcela jistě kopat, bude zcela jistě tlačit, seď bude moci, bude vyhrožovat. Myslím, že se můžeme dočkat něco, čeho se dočkal pan Fico, různých urážek, nějakých začení jeho členů a podobné věci, nebo členů jeho strany. Ale my jsme na všechno připraveni a opravdu prostě neuhneme. Není na to čas, abychom tuhleto chvíli uhýbali. A právě proto říkám, že jediné, co potřebujete, je prostě odvaha. V politice nejdůležitější vlastnost je odvaha. Pokud nemáte odvahu, neprosadíte vůbec nic. A abychom měli odvážnou vládu, potřebujeme odvážné voliče. Pokud budeme volit na jistotu, nic se nezmění. Pojedeme dál. Když volíte na jistotu, i vláda bude jednat na jistotu. Protože prostě takový je mandát od voličů. A pokud budeme odvážní, my všichni společně, tak jsme schopni si zvolit odvážnou vládu. Takovou, jakou mají Maďarsku, takovou, jakou mají na Slovensku. A poté skutečně budeme jednat jednoznačně ve prospěch zájmu tohoto středoevropského regionu a jejich občanů. A jestli to zvládneme vyhrát nad těmi progresivními liberály, tak to vyhrajeme a vrátíme se k modelu EHS. Pokud ne, tak společně odejdeme. Já jsem o tom bytostně přesvědčen a myslím, že tohle je prostě ta správná cesta pro Českou republiku. Most mezi východem a západem. Žádný západ, žádný východ. My jsme ten most a to se nám vyplatí naprosto nejvíc. Klobouk dolů před panem Ficem, co předvádí, ještě malá poznámka, protože on to přesně dokazuje. Já jsem strašně moc rád za tu situaci na Slovensku, protože se ukázalo, že není pravdou, že volby nic nezmění. Změní. Podívejte se, jak ta atmosféra, jak ta situace celá na Slovensku se mění. Ano, volby
jsou tím okamžikem, který může nastavit kurz té země úplně jiným způsobem. Slovensko je nám tím nejlepším příkladem. A stejně tak nám pan Fico ukázal, když tady naši takzvaní ti političtí komentátoři, kterým se vždycky smějí, protože to jsou naprosto nepodepřené bláboly, ničím. To jsou jenom jejich přání, které oni tady vyslovují. A vím, jak tam se bavil pan Mikopoulos o tom, že Fico určitě nic z toho neudělá, že jenom slibuje a že jakmile se do té vlády dostane, tak zase skrotne a bude všechno ve starých kolejích. To byl takový výstřel do tmy, že se vám můžu jenom smát, pane Michopoulosi. Jenom smát, protože Robert Fico ukázal, že si za svými slovy stojí a on je taky zrealizuje. A věřte mi, že to samé udělám já. Já neuhnu ani o centimetr. Pokud mi dáte ten mandát, budu jednat přesně jako Robert Fico. Takhle naprosto nekompromisně a nemám nejmenší problém s tím, abych se za naši zemi opravdu popral. Tolik té situaci, která je mezinárodně ještě jedním slovem, se dotknul Izraele, asi sledujete ten vývoj, který tam je. Mě to obrovsky znepokojuje, já od první chvíle tady říkám, že stejně tak jako v případě Ukrajiny apeluji na to, abychom umlčeli zbraně a nechali mluvit diplomaty, aby se co nejdříve dojednali mírové podmínky, protože tenhle konflikt hrozí obrovskou eskalací. Irán už varoval Izrael a Spojené státy americké, že pokud prostě nepřestanou útočit, nebo respektive humanitárně napadat pásmo Gazy, takže prostě se do té války zapojí. A teď nejde prosím vás pěkně o to, kdo je v právu a kdo není v právu. Teď jde o to, že prostě se zase už tady zinčí válečnými řetězy a zase už se zvyšuje to napětí mezi velkými státy, které mají opravdu neuvěřitelné množství zbraní. A já tady nebudu nikoho hnát do válečného konfliktu a zase si dávat nějaké profilové vlajky. Ten útok samozřejmě teroristický je třeba odsoudit. Terorismus nemá místo, ani na vteřinu. Je to něco, co je pro mě nepřijatelné, jakýmkoliv způsobem obhajovat. Nikdy nebudu obhajovat terorismus. Ale v tuhletu chvíli zase to eskalovat do velkého konfliktu, který může mít daleko zásadnější důsledky pro celý svět než ten ukrajinský konflikt. To teď já tady říkám a myslím, že se na tom většina expertů, kteří sledují mezinárodní politiku, shodne, tak je naprosto nezbytné tenhle požár uhasit, dokud to ještě jde. Protože tam to může lidově řečeno blafnout tak, že se tady budeme všichni divit. Takže prosím pěkně, vezměme rozum do hrsti, já od paní Černochové to nečekám. To bych jako byl velmi naivní, jenom vymění profilovou lajku a jede tu svou válečnou retoriku dál. Ale všichni rozumní lidé by měli se v tuhletu chvíli jaksi usnést na tom a apelovat na to, aby bylo nalezeno mírové řešení. Jedině diplomacie a jednání u zeleného stolu mají smysl. Jakékoliv řešení zbraněmi je pro mě neakceptovatelné, nemožné. Nikdy jej nebudu podporovat, protože je to prostě špatně. A věřím, že snad zase zdravý rozum zvítězí, byť zase to neuvěřitelné špičkování toho napětí i ze strany médií a všech, je podle mého názoru obrovský, obrovský problém. Takže pojďme prosím zase vzít rozum do hrsti. Jak říkám, tahle vláda, tak to od ní to nečekám, ale my všichni ostatní a pojďme spíše apelovat na to mírové řešení, než abychom někoho zase hrdině hnali do nějakého konfliktu, který bude znamenat jenom spoustu tisíc mrtvých. Já nevidím, dámy a pánové, to území, jestli patří tomu nebo onomu. Já vidím ty rodiny. Já vidím ty rodiny, které přicházejí o své syny a o svoje dcery. Ty jsou pro mě na prvním místě a vždycky budou. Vždycky budou. Ať už je to Ukrajina, ať už je to Izrael, ať už to bude cokoliv dalšího. Já vidím ty tisíce rodin, které prostě přijdou o svoje nejbližší a jejich životy budou navždycky zničeny. Navždycky. A to je prostě to, co je pro mě vždycky tím primárním kritériem. Pokud někdo vidí hlavní to území, jestli těch pár kilometrů pouště bude patřit jednomu nebo druhému, prosím, pro mě bude vždycky priorita ty rodiny a jejich životy a myslím si, že je to naprosto hloupé, abychom jakýmkoliv způsobem podporovali jakékoliv válečné úsilí. Teď zpět do České republiky. První věc, kterou musím říct, je to skandální prohlášení Víta Rakušana, který v podstatě zneužil ten teroristický útok na dva obyvatele Švédska, dva švédské občany, k tomu, aby nám řekl, že v podstatě tyhle útoky budou vyřešeny, nebo že jediné to řešení je celoevropské řešení v rámci uzavření toho paktu ohledně té povinné solidarity. Pane Rakušane, lžete. Jste naprosto neuvěřitelný lhář. Dostal jste se na úroveň šmejdů prodávající hrnce. Nic jiného nejste.
tuhle tu chvíli, nic jiného. Protože to, co říkáte, je absolutní nesmysl. K tomu, abychom ochránili hranice, vnější hranice Evropské unie, žádnou dohodu nepotřebujeme. Žádnou. Nemusíme uzavírat vůbec nic. Jenom stačí, když se soudruzi v Bruselu a Berlíně proberou a začnou konečně, nebo respektive přestanou konečně podporovat tu migrační turistiku přes Středozemní moře. Protože bez toho, aniž by tam Evropská unie aktivně podporovala celé to převážení těch migrantů sem v tisícovkách a v desetitisícovkách, tak by se to nekonalo. Prostě Evropská unie na jednu stranu, ona dělá tu chytrou horákyni, na jednu stranu říká bezpečnost našich obyvatel a nějaký migrační pakt, ale na druhou stranu se aktivně podílí na tom, že sem ti migranti přicházejí. A nezlobte se, když vám teče do domu, když vám teče proudem voda do domu, tak je nesmysl vzít kýbl a vylívat vodu z toho domu. Protože prostě je to práce sisyfovská. Ta práce je nekonečná, protože bude natékat čím dál tím víc vody a za chvíli se tam utopíte. Základ je v tom, že musíte opravit střechu, aby vám přestalo do toho domu téct a pak teprve můžete tu vodu vylévat pryč. A my tu střechu nemáme opravenou, ale nepotřebujeme k ní žádný pakt. Takže to řešení je přesně obrácené. Neuzavírat žádný pakt, naopak jednoznačně říci, že migrace do Evropské unie skončila, že je to věc, kterou Evropská unie odmítá podporovat naše členské státy. A za sebe říkám v rámci České republiky, protože vím, že se to tam ještě nějakou dobu nezmění, tak jsem opravdu pro to, abychom velmi zásadním způsobem změnili naši bezpečnostní politiku ve vztahu k migraci, abychom vystoupili ze schengenského prostoru. V tuhletu chvíli už jsem o tom přesvědčen, že je to správný krok, obnovili naše hraniční kontroly a skutečně si chránili hranici naši. Protože já nechci, aby to, co se děje na západě, aby se dělo u nás. Já opravdu nechci proměnit ulice Prahy, Brna a Ostravy v ulice Malmö, v ulice Annecy, Bordeaux, Paříže, Frankfurtu. Nechci. Nechci a říkám to zcela kategoricky. A může mě zase někdo dávat nějaké nálepky xenofobů a já nevím co, mně je to úplně jedno. To není prostě o xenofobii, to je o bezpečnosti našich obyvatel. Já se tohohle nechci prostě dožít, aby Česká republika vypadala tak jako Francie, Švédsko nebo Německo. Nechci. Prostě já tuhle zemi miluju a udělám všechno pro to, aby se tomu tak nestalo. Takže pane Rakušane, to, co říkáte o tom paktu, vy tady prodáváte úplně něco jiného. Já opravdu nevím, jak by těmto útokům zabránilo to, že bychom si každý rok vzali 30 tisíc muslimských migrantů sem na naše území. Opravdu nevidím jeden jediný důvod, jeden jediný způsob, jak by mohla tenhle ten nesmyslný pakt, který je prostě zradou České republiky, s vaší zradou České republiky, jak by mohl přispět k tomu, že by se jaksi omezili tyto útoky. Naopak, rozšířili by se i na naše území. Zcela jednoznačně a jasně, protože prostě tihle migranti evidentně představují obrovské bezpečnostní riziko. Takže pane Rakušane, přestaňte nám lhát, přestaňte se schovávat, protože prostě vy jste spojil dvě naprosto nesouvisející věci. To, že se tady budou přerozdělat migranti a o to tomu západu jde, protože oni to už nezvládají, tak je chtějí rozprostřít do dalších zemí. Chtějí, abychom my převzali odpovědnost za jejich mylnou migrační politiku, aby se jejich účty zaplatili také z našich kapes. A já to odmítám. My jsme nebyli ti, kteří tady je zvali, my jsme neříkali wir schaffen das, my jsme se s nimi nefotili, nás se nikdo neptal. A my jsme dokonce ani nekolonizovali a nevykořisťovali Afriku, což je primární důvod toho, proč ti lidé jsou tam v natolik bídné ekonomické situaci, že odcházejí do Evropy. To je prostě fakt. To dělala západní Evropa. Takže já nevidím jeden jediný důvod, proč bychom se teď měli s nimi dělit o placení účtů. Oni hodovali, oni popíjeli, oni si dávali ty nejvybranější pokrmy, které si mohli dovolit díky vykořisťování Afriky, tak ať to teď zaplatí. Ať oni platí ten účet v té restauraci. My ne. My ne. A já to nepřipustím. To říkám celá jednoznačně, pokud mi dáte k tomu důvěru. Takže pane Rakušane, přestaňte to dělat. Už vám nikdo nevěří. Už je to blábol, je to smích. A to, že prostě máte tu drzost spojit tyhle dvě věci, je něco pro mě naprosto neuvěřitelné. Já se fakt těším, až jednou s váma budu v té televizní debatě, protože to, co tam zažijete, to jste ještě neviděl. Jste neuvěřitelný lhář a ten pakt nepřispívá k omezení migrace ani částečně. Jakékoliv peníze, které by byly generovány do takzvaného toho fondu, který vytvořila Evropská unie, aby omezovala a zamezovala té migraci, je šílenost. To je šílenost. Nezlobte se na mě, nic z toho nepomůže, všichni to víme.
Prostě jediné, co pomůže, je totální změna migrační politiky v rámci Evropské unie a samozřejmě ochrana i našich vnitřních hranic. No a teď pan Fiala. Já vám v podstatě v tuhletu chvíli mám naprosto krásný, jasný, tvrdý důkaz o tom, že pan Fiala tady jedná ve prospěch nadnárodních korporací a nikoli ve prospěch občanů České republiky. Já jsem to publikoval, i tu tabulku, bohužel Facebook, v momentě, kdy tam dáte nějaký externí odkaz, tak velmi zásadním způsobem snižuje dosah. A tak já vám ji přečtu teď tady z tohoto místa, abychom si jasně řekli, o co tady jde. Autorem je pan docent Pavel Šaradín z Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, jenom abychom věděli zdroj pro ty zase, kteří liptardi budou říkat, kde jste si ta čísla vycucali z prstu. Takže jenom odbočím. To samé bylo v podstatě o tom benzínu, který mě do dneška vyčítají, že bude stát 100 korun, ale už neřeknou, že ten příspěvek byl napsán tak, že jsem vycházel z analýzy JP Morgan Chase a že jsem říkal, že se tak stane v případě, že tady nebude ruská ropa. Tehdy by ten benzín stál 100 korun. Tehdy. Ale ne za situace, kdy prostě tady ta ropa teče proudem. My jsme za poslední rok nakoupili nejvíc ruské ropy za posledních 11 let. V roce 2022 jsme nakoupili nejvíc ruské ropy za posledních 11 let. Takže já jsem říkal, pokud nastane A, přijde B. A to A nenastalo. Takže to, že to teď vytrháváte z kontextu, není můj problém. To je problém váš, protože jenom manipulujete. Ale realita je taková, dámy a pánové, že prostě my jsme se té ruské ropy nezbavili a tím pádem je to naprostá manipulace celého toho výroku. Je to stejné, jako kdybych řekl, pokud bude venku pršet, budou lidé chodit s deštníky. No a pak by bylo sluníčko, lidé by chodili bez deštníku a říkali by, je, Reichl si vymýšlel, Reichl strašil a vidíte, nikdo žádné deštníky nemá. Takže v momentě, kdybychom se skutečně odřízli od té ruské ropy, tak pak by to skutečně nastalo. Takže jenom abychom si jasně srovnali tady ty účty. A abyste věděli, tak ten zdroj je tady jasný, Pavel Šaradín, pan docent z Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Rok 2002 v číslech. Největší zisky 4 podnikatelů z top 10, z těch 10 nejbohatších podnikatelů v České republice, plus 281 miliard. Oproti roku 2021. Oni vydělali rok od roku, vydělali o 281 miliard víc v porovnání s rokem 2021. 281 miliard. Zisk bank v České republice poprvé se vyhoupl v roce 2022 přes 100 miliard korun. Konkrétně je to 104 miliardy korun. Nárůst oproti roku 2021 je, dámy a pánové, naprosto neuvěřitelných 35,1 miliard korun. O třetinu zvýšili svoje zisky. O 35 miliard korun zvýšili svoje zisky banky v České republice. Většina z těch peněz odchází do zahraničí, protože mateřské společnosti jsou na západě. A pojďme dál. 6 největších energetických firm v České republice zisk 189 miliard, což je navýšení 157 miliard oproti roku 2021. To znamená, že ten zisk předtím byl kolem 30 miliard a teď je 180. Zšestinásobil se ten zisk. Za jeden jediný rok. A proti tomu pokles reálných mest v České republice za rok 2022 o 7,5%, ve školství o 11%, zatímco v Evropské unii je průměr o 3% reálné mzdy. To znamená, my v České republice, dámy a pánové, jsme schudli oproti průměru v Evropské unii asi 4x rychleji, nebo 3x minimálně. 3x rychleji, než je průměr v Evropské unii. Druhý nejhorší stát za námi z hlediska poklesu reálných mest je Rakousko, které má 4,2 pokles. Takže tady bohatnou banky, tady bohatnou energetické společnosti, tady bohatnou nadnárodní korporace, tady bohatnou nejbohatší lidé v téhle zemi. A ti normální běžní občané chudnou. Chudnou nejrychleji v celé Evropě. Tohle jsou naprosto tvrdá fakta, naprosto jasná data, která jsou nespochybnitelná a která dokazují, že Petr Fiala tady vytváří prostředí, kdy se takhle rozevídají nůžky mezi těmi nejbohatšími a mezi běžnými občany. On jednoznačně slouží nadnárodním korporacím, dělá všechno to, co je v jejich zájmu a jedná proti zájmu občanů České republiky. Není možné, aby tady banky, energetické společnosti a nejbohatší podnikatelé navyšovali svoje zisky mnohonásobně z roku na rok a naši obyvatelé klesali v rámci své životní úrovně. To je prostě něco, co je nepřípustné.
Jasně to ukazuje, pro koho tady Petr Fiala slouží, pro koho tady pracuje. Pokud bychom my byli ve vládě, bylo by to skutečně obráceně, nebo nejen obráceně, oni by bohatli také, ale zejména by bohatli občané České republiky. To vám teď já tady slibuju, protože prostě věc, kdy my tady máme obrovský pokles reálných mest, jelikož naše vláda v podstatě hospodaří zcela skandálním způsobem, kdy zejména právě ty peníze, které byly vynaloženy na zastropování cen energií přes 200 miliard korun, natekly do kapes těch obchodníků s energiemi, tak tohle je prostě věc, která už není možná. Není možná. Fiala hospodářství, jak já s oblibou to říkám, turecké hospodářství je proti tomu, co předvádí Fiala, naprosto dokonalý ekonomický systém. Turecké hospodářství je fantastické proti tomu, co předvádí Fiala. On prostě naprosto neuvěřitelně ničí veřejné finance, rozpočty v České republice, zadlužuje nás, ničí životní úroveň občanů České republiky. Je to člověk, který slouží nadnárodním zájmům, nikoli občanům České republiky. Tady to máte jasné, nespochybnitelné, tvrdá data. Dnes opět článek na Seznamu. Přeměna ČES nikoho nepoškodí, ale je nutná. Pan Fiala říká, že nebude zestátňovat ČES, protože by to někoho poškodilo a že ho radši bude přeměňovat. Což samozřejmě nepřinese vůbec nic. A zase to bude jenom v zájmu těch největších společností. Dámy a pánové, my máme trvale v programu to, že Česká republika musí vykoupit těch 30% ČESu. Ano, musí zestátnit ČES, tak abychom mohli odejít z lipské burzy bez rizika žalob minoritních akcionářů a mohli jsme tady v podstatě navázat ceny energií na zákon o cenách, který je stále platným zákonem v našem právním systému. A nikoliv, abychom je odvíjeli od cen na lipské burze. Tohle je základní krok, který pokud chceme narovnat naši ekonomiku, pokud chceme snížit inflaci, pokud chceme opravdu Českou republiku znovu nastartovat, ne to, jako oni myslí, ale tak, aby to bylo ve skutečnosti, tak bez toho se prostě neobejdeme. Není to žádné poškození, prosím vás pěkně, není to žádné znárodnění, nikomu by se nic nesebral. Jenom by se to prostě odkoupilo. Tak jako ve Francii to udělal stát s Electricité de France, s místním ČEZem, tak jako to udělal v Německu, německý stát, Německá spolková republika s Uniperem, což je jejich exkluzivní distributor plynu. Oni to udělali také, tak proč to pro Boha nemůžeme udělat my? Cena, dámy a pánové, cena by byla nižší než to, co jsme vyházeli za rok z okna na zastropování cen energií. Nestálo by to 200 miliard. Nestálo. My jsme to za jeden jediný rok díky Fialovi, díky Stanjurovi, díky Síkelovi vyhodili z okna ty peníze, za které jsme už ten čas dávno mohli mít. Ve 100% případů. Už jsme to řešení mohli mít tady na stole. Takže když se mě někdo zeptá, kde na to vezmeme, tak tady, dámy a pánové, přestaňme prostě dělat naprosto nesmyslnou, nezodpovědnou hospodářskou politiku a pojďme ty peníze investovat, ne je vyhazovat z okna. Protože by se nám to vracelo v dividendách, možnosti prostě regulovat cenu elektřiny, možnosti dobře dostavit Temelín a Dukovany. Mimochodem, jak jsem říkal, my tady stále ještě máme odborníky a já bych nedával tu zakázku ani Westinghouse, ani Rosatomu, ani Korejcům, ale postavil bych ji prostě přes nás, přes ČES, protože na to máme lidi, jako jeden z mála států na světě, kteří tady v podstatě ty elektrárny stavěli. Takže pojďme se neustále nevěnovat, jestli to dostanou zprava nebo zleva, pojďme se soustředit sami na sebe. Ale ten ČES musíme, dámy a pánové, získat do našich rukou. Jedině to je to správné řešení a pan Fiala na něj nechce přistoupit, protože se prostě bojí těch velkých finančních skupin. On se jich prostě bojí a právě proto to nechce udělat. Protože kolem 50% z těch 30% minoritních ČESů vlastní americké investiční fondy. Asi 16% Poláci. Tak pojďme to prosím pěkně vzít rozum do hrsti, pojďme se nebát a pojďme ten čas vykoupit. Pan Fiala to nikdy neudělá a zase jenom to potvrzuje to, že jedná prostě v zájmu nadnárodních korporací. Jedině to je řešení, žádné rozdělení, přeměnění ČESu, nic z toho nepřinese žádnou změnu, jenom to bude zase nahrávat těm velkým hráčům. Nic jiného, dámy a pánové. Já nechci, aby ti velcí hráči byli nespokojení, ale prostě oni musí pochopit, že je nezbytné, aby věnovali svoji férovou část do našich veřejných financí, do provozu tohoto státu. Prostě není už na místě, abychom tu díru, kterou tady vytváří Fiala, lepili z vašich kapes. Oni celý ten balíček, mám pojmenuji jednou jedinou větou. Ten balíček se jmenuje, jak zalepit naše dluhy z vašich kapes. Tohle je celý ozdravný balíček vlády Petra Fialy. Jak jejich dluhy, které oni nasekali svojí totálně hloupou politikou, zaplatit z vašich kapes. A já říkám, že
Teď je na čase, aby se platilo z kapes těch společností, o kterých jsem hovořil v rámci té tabulky pana docenta Šaradína. Z kapes bank, kde musíme zavést sektorovou daň zcela jednoznačně, a z kapes všech těch nadnárodních korporací, které odvádí obrovské zisky do zahraničí. Tam teď musíme sáhnout a oni musí pochopit, že jsou povinni se férovým způsobem podílet na nákladech tohoto státu. Už ne z vašich kapes. Lidé už nemají kam sáhnout. Tady ten přehled hovoří naprosto jednoznačně. Jenže to Fiala nikdy neudělá. A bohužel si myslím, že to neudělá ani žádná jiná vláda, která by vzešla ze současného složení poslanecké sněmovny, protože prostě jejich cílem je udržet se u moci. Mým ne, já chci udělat ty věci dobře a klidně půjdu pak za 4 roky pryč. Mně to je, já se umím uživit i bez politiky. Ale prostě ten základ je, že prostě ty věci se musí nastavit správně. Že je třeba udělat systémové změny, nikoli v kosmetické změny. To je to nejdůležitější. No a teď ještě, dámy a pánové, k těm právním věcem, které jsem slíbil a které jsou pro mě opravdu velmi důležité, protože si myslím, že tady se alespoň trošku zablízkalo na lepší časy. My jsme v podstatě ve čtvrtek a v pátek se to sešlo, že se podařily 3 poměrně zásadní věci v oblasti práva. Jana Zvěrtek-Hamplová, velká gratulace pro Janičku, ona je úžasná v civilu, podle mého názoru je jedna z nejlepších, nejde vůbec nejlepší právnička v oblasti civilního práva. Vyhrála spor, kde jejím klientem byl pan profesor Petr Drulák, který v podstatě má od soudu v první instanci rozhodnutí, že byl propuštěn neoprávněně. Protože tím důvodem nebylo žádné porušování jeho povinností, ten důvod byl prostě čistě politický, protože říkal něco, co bylo v rozporu s tím, co si přáli naše vláda a na ministerstvu zahraničí slyšet. A já vám teď řeknu, že je to pro mě obrovské vítězství a jenom jsem zareagoval jednu reakci, kterou mě poslali od pana Kalouska, kdy pan Kalousek řekl, že je to velká výtka vůči ministerstvu, aby se naučili správně vyhazovat ty proruské aktivisty. Neskutečné, neskutečné. Pane Kalousku, prosím pěkně, když píšete, nepijte, nepijte. Ten alkohol je fakt zmetla lidstva, je to něco strašně špatného a je to na těch komentářích vidět. Když jste byl poměrně vtipný politik, musím říct, že některé vaše bonmoty jsem měl velmi rád, ale to, co se z vás stalo v poslední době, to je zoufalost. To je zoufalost. Petr Drulák není žádným proruským aktivistou, Petr Drulák je velmi vzdělaným člověkem, který má naprosto střízlivý a realistický pohled na to, co se v současné době děje a na to, jak by měla vypadat mezinárodní politika v České republice. Já za Petrem Drulákem velmi stojím, obrovsky si ho vážím, mnohokrát jsem se s ním potkal osobně, je to člověk, který má neuvěřitelný rozhled, obrovsky vzdělaný muž a já jsem strašně moc rád, že to vyhrál. A pane Kalousku, vy jste předvedli jenom zoufalý komentář. Přestaňte brečet, nemáte pravdu, je to něco naprosto směšného, co jste předvedl. Pak se povedlo v pátek rozhodnutí Krajského soudu v Brně, který v podstatě smetl ze stolu žalobu rodu Lichtensteinu na vydání Levnicko-Valtického areálu. Četl jsem poznámky, že Lichtenštejni nejsou Němci. Lichtenštejni se přihlásili k německému národu, Benešovy dekrety se jich zcela jednoznačně týkají a vztahují se i na ně a na jejich majetek, protože prostě oni spolupracovali s Hitlerem a nad to ke všemu samozřejmě Benešovy dekrety byly výsledkem mezinárodní dohody ohledně poválečného uspořádání. My jsme si je nevymysleli. Ale je potřeba si jasně říct, že chrání naše obyvatele a náš majetek. Vy víte, a já jsem to už napsal několikrát, že odmítám českému pohraničí říkat Sudety. Odmítám. Je to v podstatě degradující pro naši zem. Je to české pohraničí, patří naší zemi a Benešovy dekrety musí zůstat integrální součástí českého právního řádu. Naprosto nespochybnitelnou a kdokoliv se jenom jakýmkoliv náznakem pokusí je erodovat a spochybnit, tak musí být velmi striktně a kategoricky odmítnut. A já jsem strašně moc rád, že ten soud tímhletím způsobem rozhodl, protože v podstatě ten další pokus, který bude trvat, ono to bude pokračovat, věřte mi, oni se o to snaží roky a budou se o to snažit dál, erodovat Benešovy dekrety a v podstatě otevřít prostor pro sérii žalob na vydání různého majetku v českém pohraničí, tak je něco, co já absolutně odmítám a mám z toho rozhodnutí velkou radost. Je to z mého pohledu jedno z nejdůležitějších rozhodnutí, které tady padlo za poslední dobu. No a pak je tady samozřejmě kauza Pavla Novotného. Pavel Novotný, který už si tam dělal epi-episem pod ochranou pětikoalice, tak najednou to tak nevypadá, to, co tady před půl rokem nám někde psal.
Realita je taková, že obvodní státní zastupitelství samozřejmě zcela v souladu s tou oficiální linkou původně odložilo to trestní stíhání a konstatovalo, že se jedná maximálně o přestupek a předalo tu věc do přestupkového řízení. Po celé sérii různých ingerencí a žádostí nejenom ode mě, ale i od našich příznivců, já jim za to děkuju, je to vaše zásluha, věřte mi. To, že jste prostě byli aktivní, to, že jste pokračovali, to, že jste to nenechali spát klobouk dolů. V žádném případě si nechci ty zásluhy připisovat sám. Naopak, byla to kolektivní práce, já vám za to moc děkuju. Na městské státní zastupitelství, na vrchní státní zastupitelství, na nejvyšší státní zastupitelství bylo obnoveno v podstatě to trestní řízení, protože nadřízené státní zastupitelství, městské státní zastupitelství nařídilo obvodnímu státnímu zastupitelství pro Prahu 5, aby to trestní řízení znovu obnovilo. To jde. Pokud tu věc pouze odložíte, tak je možné ji potom obnovit. K tomu se vyjadřoval pan Vrábel, on tomu moc nerozumí, ale pokud prostě odložíte něco, tak samozřejmě to můžete se k tomu ještě vrátit zpět. No a to, co se v rámci trestního řízení, ono to byla taková, tam proběhla ta debata, jestli je to trestní řízení nebo trestní stíhání, a pan Novotný napsal, že tomu nerozumí, že jenom z vesnice. On tomu nerozumí, protože je z vesnice. Na vesnici žije spoustu chytrých, inteligentních lidí. On tomu nerozumí, protože je pseudointeligent. On nemá v podstatě žádné vzdělání, to je člověk, který prostě je jenom synem svého otce, povoláním si nic víc, nic míň, a mě nestojí za jakoukoliv přímou odpověď. To je prostě věc, kterou já, je pod mojí úroveň, abych s ním zahajoval jakoukoliv komunikaci. Opravdu mě za to nestojí ani náznakem. Ale ta realita je taková, že v rámci trestního řízení se zkoumají v zásadě tři hlavní věci. Jestli se skutek stal, jestli vůbec to, co bylo předmětem trestního oznámení, jestli nastalo, kdo je pachatelem a jestli se jedná o trestný čin. To, že skutek se stál, víme všichni, můžeme se na to podívat na internetu. To, kdo je pachatelem, víme taky, je to Pavel Novotný. To znamená, pokud městské státní zastupitelství vrátilo tu věc do hry, tak to udělalo proto, že má odlišný právní názor na to, jestli ten daný skutek je trestným činem nebo není. A pokud to městské státní zastupitelství udělalo, tak obvodní státní zastupitelství, co by podřízený orgán, je vázán názorem, právním názorem nadřízeného státního zastupitelství. To znamená, že ta věc prostě je zpátky ve hře, a pokud se nestane něco naprosto mimořádného, nějaký úžasný zásah zhora, tak prostě celá jednoznačně pan Novotný odstihán bude. Sám jsem zvědav, snažíme se dostat informaci, na základě jakého paragrafu to bude jaksi odstíháno, protože podle mého názoru ten skutek naplňuje hned několik skutkových podstat z trestního zákoníku. Dle mého názoru je to nejbližší pravděpodobně k ustanovení paragrafu 356, podněcování nenávistí ke skupině osob, které by bylo nejenom v odstavci 1, ale i v odstavci 3 písmeno A. To znamená, že bylo spácháno prostřednictvím veřejné počítačové sítě internet. Tedy je tam zvýšená sazba 0,5 roku až 3 roky. Znovu říkám to s výhradou, že je možné, že státní zastupitelství to bude kvalifikovat jinak. Opravdu ten skutek mohl naplnit hned několik skutkových podstat v rámci trestného činu hanobení národa a tak dále a tak dále. Ale podle mého názoru je to nejblíž té 356 ve třetím odstavci, sazba 0,5 roku až 3 roky. Podle mě je to velmi zásadní posun. Není to vítězství, není to něco, co bychom mohli označit za definitivní návrat principů demokratického právního státu a rovnosti před zákonem do naší země, ale minimálně je to první krok. A vy pokud jdete k nějakému cíli, tak ten první krok je vždycky nejtěžší. Ty další už jdou o trochu lépe a o trochu snadněji, snáze. Takže já jsem za to rád, že se tohle povedlo. Není to, myslím, zdaleka poslední věc, které bude pan Pavel Novotný čelit. Já už si teď chystám na něj nějakou další výzvu zase soukromně právní oblasti, protože prostě spravedlnost se musí do naší země vrátit. O to budu usilovat vždycky a co by právník, dokonce věřím, že je to moje povinnost. Mimochodem, mnoho lidí, když mě píše, jste právník, konejte, věřte mi, my konáme. My konáme, jak jenom můžeme. Desítky žalob, desítky trestních oznámení. Ale právník není kouzelník. Já nemůžu přijít na to státní zastupitelství a říct jim, takhle to uděláte. Já můžu podávat podněty, já můžu podávat stížnosti, ale to rozhodnutí konečné na té policii a na státním zastupitelství, případně na soudu. Takže my děláme to všechno, co je v našich silách, a prosím pěkně, když nám někdo píše, abychom už nemluvili, ale konali,
Mě to upřímně prostě uráží, protože prostě my tady 3 roky makáme, makáme do noci, píšeme všechna možná oznámení. Já vlastně tím, jak mám naplněný celý den, tak mě nezbývá to psát jindy než v noci, protože celou dobu mám telefony, zprávy, řeším prostě tu běžnou denní agendu, jezdím za vámi samozřejmě po celé republice, takže většinu těch věcí, těch podnětů píšu v noci. A tak nám prosím nepište, ať konáme, ať nemluvíme. My konáme v době covidu jsme konali. Mám tady vzadu za sebou stříbrnou medaili od příslušníku integrovaného záchranného sboru v době covidu, kdy v podstatě jsem mnohým z nich zachránil práci. A my konáme a budeme konat dál. Takže prosím pěkně, nepište nám tyhle ty věci. Opravdu to je neuctivé vůči té práci, nejenom mé, ale mnoha mých kolegů, kteří se prostě snaží o to samé. A my se opravdu snažíme, seč nám naše síly stačí a je to na úkor rodiny, na úkor všech. Poslední dvě věci krátké. My, když už jsme u toho práva, v současné době se hodně věnujeme rodinné politice, konkrétně opatrovnickým věcem. Máme rozjednáno několik ústavních stížností, děláme to přes naše advokáty za svobodu, přes to sdružení. Vyhráli jsme teď jednu kauzu u ústavního soudu, protože vůči těm dětem ty soudy se chovají neuvěřitelně. Judikáty, které v současné době vypadávají, jsou opravdu strašidelné, takže my to musíme zlomit přes ten ústavní soud. A pokud je to pro někoho z vás jaksi důležité téma, já věřím, že je, tak pokud můžete a můžete nám jakýmkoliv způsobem přispět na tuto činnost, nikoliv mě, ale mým kolegům. Já si za to peníze neberu, ale prostě už to sám nezvládám. Upřímně už to sám nezvládám. Teď jsem dával číslo účtu na advokáty za svobodu. Pokud můžete pomoci, byla tam ta sbírka na Matyáše, kterou organizovali Jižní Čechy, kde ten kluk, 7letý kluk, je prostě pod šíleným tlakem. A já prostě musím tu práci delegovat na své kolegy. Už to není prostě v mých kapacitách, abych to dělal všechno sám. A oni prostě, byť to dělají za velmi nízkou nákladovou cenu, tak z něčeho žít musí. Takže pokud můžete a je to pro vás důležitá věc a můžete přispět na tuhle záležitost, budeme za to rádi. Nikoho prosím vás pěkně nenutím. Pokud nemáte ty finanční prostředky, určitě to nedělejte, ale věřím, že je tady spousta lidí, kteří prostě nemohou pomoci jinak než finančně, protože jim to nic jiného, nějak jinak jejich čas a jejich vytížení nedovolí. Tak pokud nám můžete na tuhle věc přispět konkrétně, na téhle ústavní žaloby, tak budeme za to velmi rádi a moc vám za to upřímně děkuju. No a poslední jsou jako vždy setkání, pokud nám to nezruší, tak v úterý 24. října budeme v rozstání u Moravské Třebové, obocní hospoda v kulturním areálu obce u Koupaliště, rozstání číslo popisné 80, je to vesnička, obec, rozstání u Moravské Třebové. Místní starosta je náš fanoušek, takže budeme velmi rádi, když dorazíte do rozstání v úterý v 18 hodin. A 26. října ve čtvrtek je to v Kremži, Cihelna Chlum, zase v Chlumu. V rozstání budu společně s Petrou Rédovou a v Kremži s Ivanou Turkovou, dvě naše úžasné dámy, které v podstatě pracují a jezdí a snaží se. Ivana Turková, neuvěřitelná expertka na ekonomické věci. Petra Rédová, zase srdce na dlaní, prostě, která pomáhá každému s jakýmkoliv problémem, který prostě má. Tady máte ještě odkaz na přehled těch našich jíst, abyste se tam mohli podívat, protože já opravdu nejsem schopen odpovídat na dotazy, a kdy budete v Rokycanech, a kdy budete v Mariánských Lázních, a kdy budete v Břeclavi, a kdy budete v Opavě. Opravdu to není v mých silách, takže prosím pěkně, pokud vás to zajímá, máme to na tom webu, teď jsem vám ho dal v odkazu, mrkněte tam a tam ten kalendář celý je a budeme strašně moc rádi, když za námi přijdete, protože teď ten poslední týden, ta setkání, ať už v Kozojitka nebo v Trutnově, byla naprosto úžasná. Já jsem si to strašně moc užil. I v těch Pardubicích na tom setkání čest, svoboda, respekt toho sdružení, toho spolku. Takže pokud přijdete, vždycky ten osobní kontakt je nejlepší. Můžete se zeptat na cokoliv chcete, my necenzurujeme žádnou otázku. Viděli jste to asi u těch přenosů u Ivana Smetany, že prostě odpovídáme naprosto na všechno. Dámy a pánové, já vám moc děkuji. Myslím, že dnešní vysílání bylo snad zajímavé i pro vás. Budu ještě jednou moc rád za vaše sdílení, obrovsky si toho vážím, ať se dostanou ta slova, ať všichni vidí, co tady Fiala dělá, jakým způsobem prostě rozbíjí naši zemi, jakým způsobem potlačuje potenciál úžasné země, kterou Česká republika bezesporu je.
Tahle země má neuvěřitelnou možnost se nadýchnout a zaznamenat takový ekonomický progres, který jsme tady za posledních 80 let ani v podstatě nemohli ho dosáhnout, protože prostě jsme byli neustále pod nějakým nátlakem, pod nějakou samosprávou jiného státu nebo jiných nadnárodních útvarů. Takže prosím pěkně, pojďme dát naší zemi šanci. Pojďme začít zase konečně vítězit, pojďme začít zase se nadechovat nad tou hladinou a nikoliv jenom lapat po dechu pod ní. Česká republika si to zaslouží a věřte mi, že já udělám všechno, co je v mých silách, aby se to společně podařilo. Pojďme vybudovat společně čtvrtou republiku a ve ruku v ruce se Slovenskem, s Maďarskem, s Rakouskem a dalšími státy získat tu plnou svrchovanost a stát se mostem mezi východem a západem a nikoliv směřovat na západ nebo na východ a být jejich přílepkem. Tohle je co si Česká republika zaslouží a tohle je to, o co budeme v rámci strany pro usilovat. Moc vám děkuji za vaši pozornost, velmi si toho vážím a budu se těšit velmi brzy zase na viděnou a ideálně v těch osobních setkáních, které já mám za sebe nejradši. Mějte se moc pěkně, přeji hezký zbytek nedělního večera, přeji úspěšný týden, který na nás čeká 28. října. Určitě udělám speciální vysílání, speciální projev k výročí naší republiky. Asi to nechám na tu neděli o den později, abych vás zase neobtěžoval sobotu i v neděli, ale budu mít rozhodně speciální vysílání. A samozřejmě přijde už i ta anketa na tu demonstraci, kterou jsem vám slíbil a kterou samozřejmě dodržím. Mějte se moc hezky, děkuji za vaši důvěru, děkuji za každé sdílení, děkuji za šíření našich vizí pro Českou republiku, protože mám obrovský pocit, že se něco začíná lámat. Věřím v to. Děkuji vám, jste naší nadějí a moc si toho vážím. Ať je naše vlast, ať je naše úžasná Česká republika. Hezký večer.